Fotbal stále hýbe světem a tak se není čemu divit, že kopa do míče už se začíná v tom nejútlejším věku. Vidět fotbalové špunty v akci jste mohli v pátek dopoledne v tělocvičnách základní školy Mládežnická, kde se uskutečnil turnaj mateřských škol. Tak je to pro sportovní aktivity školek, aby měli další náplň, nejenom plavání, lyžování, ale i ten fotbal. Protože slyšíte to, co se tady děje, což nám dělá radost. No a je to také proto, abychom možná vyhlédli i talenty do našeho sportovního klubu do přípravek. Srdíčko, čtyřlístek, dráček, kytičky, pohoda, duha, sluníčko a kulíšek. Těchto 8 trutnostních školek psalo historii letošního 14. ročníku. Systém turnaje je svedl do soubojů každý s každým. Porce 28 zápasů tak měla rozhodně co nabídnout. Vedeme děti k tomu, aby se hýbali trošku, aby měli pohybové aktivity a aby něco dělali, by měli nějaké aktivity mimo školku. A je to o tom, aby z toho měli radost, není to o výkonu, je to spíš o tom, aby si zahráli společně a pobavili se. Byla to kopaná se vším všudy a když padl gól, tak pak v hale vypuklo hotové šílenství. Nikdo jiný totiž neumí dát lépe průchod svému nadšení než děti. Jen chudáci brankáři z toho občas uronili i pár slziček. Všechny děti bojovaly, se čím síly stačily. Ale jak to tak ve sportu bývá, vítěz může být vždycky pouze jeden. Ačkoliv diplom a pohár čekal na každého. Na bronzové příčce se umístila mateřská škola Duha. Druhé místo obsadila Pohoda a z vítězství už se po čtvrté v historii turnaje radovali malí fotbalisté Srdíčka, kteří třikrát vyhráli a čtyřikrát remizovali. Jak jste dali gólu dneska? Dneska 4. Ne. Dneska dohromady všech jsme dali... Všechny. 14. Koho jste porazili? Nikoho. Vy jste všechno prohráli? A nevadí vám to? Ne. Aspoň, že jsme dobře hráli. Porazili jsme oranžový a žlutý. A co tě na tom fotbale baví? Kopání míčů a hlavičky. Hráli jsme moc dobře, ale taky máme štěstí, že jsme vyhráli. A kolik jste toho vyhráli? Asi 2 zápasy. Kdo byl nejlepší z vás? Já s Martinem. A já. A já. S Romčou. Kdo ví, jestli z vítězného týmu za pár let nevzejdou budoucí hvězdy trutnovského fotbalu. Pro.